Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals most. And maybe you think... OK, takže jo, moje jméno je Fox. Nejsem si jistý, jestli jsem liška, ale přesto se zdravím u dalšího videa. Dnes to bude vánoční tag. A Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Tak jo, můžeme jít na to. Good tidings we bring to you and your kin. No, takže nejdivnější dárek. To vážně netuším. Tak asi po žádném nejdivnějším dárku, nevím? Nebo aspoň mi žádný divný nepřišel, nebo aspoň minimálně teď si nevzpomínám. Pudding, oh bring us a big pudding and a cup of cheer. Můj nejoblíbenější dárek asi za celý můj život z Vánoc, to já nevím, jak bych to řekl. Prostě asi nejvíc se mi líbil notebook. Oni jsem dostal notebook, tak to bylo asi ono. Good tidings we bring to you and your kin. Good Mým nejoblíbenějším vánočním filmem je Harry Potter. Dobře, tak Harry Potter to asi nebude, ale nevím, co by to mohlo být. Asi nejoblíbenější vánoční film, jo. Já nevím, dejme tomu, že Popelka, nevím. Takže anglická píseň So This Is Christmas a ještě nějaký. Česká píseň Našla jsem na pasece žížalu. Chytila jsem na pasece žížalu, žížalu, žížalu. To pro... Fajn, tak ne, no, tak já nevím. Jingle Bells? Já řekl Česku, co? Tak česká asi bude... Vánoce přicházejí, nebo... Teď nevím, jak se to jmenuje, prostě... Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Takže adventní kalendář, vždycky jsem ho dostal, vždycky jsem ho používal, ještě do teďka ho mám. Takže takovýhle hezký kalendář jsem dostal. Takhle to řeknu, vždycky jsem ho používal tím způsobem, že vždycky jsem šel tak nějak postupně, nikdy jsem nešel dopředu, ale stává se mi teďkom často, že zapomínám to otvírat. Třeba například, že dnes je 16. a já naposledy odevřel 12. Asi. Takže jako poslední jsem odevřel 12. Dnes je 17. A jinak kalendář používal. Tak to máme úplně od rána. Ráno vstanu, nečekaně. Poté se nasnídám. Kdo by to byl řekl? Poté se převlíknu, abych neseděl jako koksa v pyžamu. Sednu si k televizi a čučím na ní. Poté se neobědvám. Ano, já neobědvám. Chci vidět zlaté prasátko. Poté, když se neobědvám, tak si znovu sednu k televizi. Potom ozdobím stromeček. Ano, na Štědrý den zdobím stromeček. Když už ho na Štědrý den ozdobíme, tak si znovu sednu k televizi. Závislák. Poté se vysprchuju, obleču, dáme si večeři.
Zazvoní zvoneček. A jdeš se rozbalat dárky. Yeah. Víc otázek asi nemám, no. Samozřejmě, že nějaké jsou, ale nebudu to zbytečně dál prodlužovat. Myslím, že to bude takových 8 minut, což bude stačit. A wow. OK, takže jo. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň zanechat like. Pokud se ti video nelíbilo, tak tam dej dislike. A dolů do komentářů mi napiš, co bych měl podle tebe zmínit. Ale nejvíc rád budu za tvůj odběr a od dalšího videa. Čau.